Ahoj lidi, vítejte u nového videa a dnešní video tady bude vlog z výletu, z našeho výletu. Teďka už jdeme skoro, už tam skoro budeme. Tady vidíme kameramana Česlava a tady Honza. Za chvilku už tam bude. Já jsem to zapala strašně pozdě, takže jdeme. Musíme natočit nohy. A tohle to taky. No a to bude asi všechno. Tak, jdu se jdu na můj YouTube channel. Páni, já už mám 10 000 odběratelů, 100 000 odběratelů. Ty krásy. Teď. Tak já si kouknu, jak se vede mimo kanálu. Já už mám 2 odběratele. Ty kráso, to se na mě ani nepamatuju. Super. A tolik zhlédnutí, to mi nemohli na tolik i odběru. No aspoň něco. Jupi! No asi budu stříhat to video. No. Tak. Dáme nějaký ty efekty. Tady. Fancy horse. Tady musíme zmenšit, aby to bylo krátce. Písmena tam potřebuje. Ne, zase jsem... Já asi udělala. Snad to bude stačit. Asi počkat, já to stopnu. No, možná to stačí, no. To jdu uložit. Save projekt. Tyhle. Hotovo. Jak jdeme opravit to video? To já nevím. No tak asi jo. Takhle se to dělá. No tak. Co si to týče? Co je tohle? No tak já zkusím. Udělat takhle. Třeba. Takhle. A teď to takhle. No. A kdo by to padne? Je to si jenom jedno. Já vidím to laser. No. A to jdu dát na YouTube. Prog and here. Tady YouTube. Další. Nebo ne. Já si to dám normálně na MP3. Ne, MP4. Takže zdravím lidi, vítejte u nového videa a dnešní video tady bude livestream. A dneska se tady s Paken Cafe Vega, tady je, počkej, pozor, Empikovec.cz, teďka tady budeme tancovat. No nic, teďka za chvilku ještě čekáme na 3 hráče, než tam budeme hrát Build Battle. Je to úplně dobře, já jsem v tom mistr, co bude pro player. Hele, 2 hráči, ještě jeden a budeme tady hodně tady lidí bude. A teda musíme teda počkat, než tam někdo přijde k nám. A budeme tady tancovat zatím lidi. Oni asi nemají takový lagy jak já. Že jo, fotbalista opustil arénu. To je hajzlík, jeden malinký, nesnáším. A nabíjeme se.
No tak si jdeme zahrát. Hele, Jakub TV. Počkej, oni natáčí. Já toho typka znám, to je youtuber. Oh my god, to je youtuber. Já ho znám. Máme na Skypeu. Jo. Poprvé vidím svoje oblíbený ty. Proč se zase někdo odpojil? Za 2, 1, jdeme hrát. Takže, co máme postavit? Ducha? Se zbláš? Tak fajn, no, takže tady černou bílou. Si vezmu železo. Štěstí, že jsem zahodí, dobře, čoubujme to. To určitě budu první. Takže tady, tak, takhle, ještě takhle, no, tak teď to uděláme takhle, proč já říkám takhle, takže to tu udělám takhle, no tak to by se povedlo, a ještě, tak když se to spletl, by jsem si tady mohl ještě udělat, no, proč na druhé straně, bych se mohl to udělat, že to ještě zkrátím tady o jednu, tady, takhle, no, takhle to vypadá docela dobře. Tak a teď si akorát počkám na vyhodnocení, ale to bude trvat. No a to bylo si stačilo.